blaženě ženicha schání. Další výjevy lidé pobaví tě. Radovat se bude každé dítě. A pak v zadní hospodě užívej si pohodu. Dej si pivo a pozoruj přírodu. Cíl je ještě daleko, cestou čertů plné peklo. Každému tam duši zváží, mnoho pocestných má po kuráži. Taky Trautenberg tu chytračí, ten nebude už jinačí. To zdaleka všechno není, musím nechat nějaká překvapení. Jen snad ještě před cílem pozor. V indiánském stanu tam ohnivou vodu točí. Pijte opatrně, ať vám nevypálí oči. Na louce tě pak čeká občerstvení. Tam postujte, lidičky, a poslouchejte o přírodě písničky. Bratři, otvírejte bránu. Tam sousedi, tady u našeho sionského mlejna. Všimli jste si, jak tak mluvím, fousy mi lezou do pusy. Mám dceru Elišku. To víte, holka na vdávání, kapku štěstníčka na cestu. Mladá paní. No, komu jsem nedal? Tady už je... Holku mám, akorát na vdávání. A to víte, z vesnice se nikdo moc nechodí a potřeboval bych pomoct, abyste mi pomohli vybrat ženicha pro tu naši Elišku. Co vy na to? Pomůžete mi? Až to budete pravý ženich, tak budete křičet, jo, tohle to si vyber. Ale na peníze nekoukejte, to víte, peníze, to není všechno. Paň mámo, taky vám kapku na cestu. No, abych to nezdržoval. Já starý vrták, je tady vodník, je tady čert a taky kníže pán. Všichni by Elišku chtěli, ale vy mi určitě dobře poradíte, koho si má holka vybrat. No, uvidíte sami. Tak co je sama, tatínku? Vám dneska nechutná? Ale holka, jak by mě mělo chutnat? Když se kolem naší chalupy točí tolik nápadníků, ven si od nás buchtu. Já vím, ten starý protivný kníže pán. Ale kdyby jen ten holka, ale i Hastrman a zašel rybníka a čert chlupatej. A co pak některý z nich by dokázal roztočit naše mlejnský kolo? Hastrmana čert, snad si z nich hlavu neděláte, tatínku. Ale rychle. Tatínku, Jindřich se nám vrací z města. Tak jak si pořídil? Dobrého dne, Vinču, tady ve mlejnici. Přesvědčte se sám, hospodáři. Nakoupil si všechno, co potřebujeme? Je to na trakaři. Košťata, provazy a 2 lokte plátna. Tak je to dobrý, pro vás tady máme, je tady nějaký podnikatel. Oni budou tady ty daně, to víte. To se šikne. No? Koupil jsem něco i pro tebe, Eliško. Zavři oči a nastav ruku. Já? Prosím. Bože, to je krása. To je ten nejhezčí dárek, co jsem kdy dostala. Tatínku, podívejte se. Eliško, to je ale srdce, skoro jako naše mlejnský kolo. No jo, ale já už budu muset jít. Do úplňku nezbývá moc času a ani nevím, do čeho je má princezna zakletá. Nevíte, děti? Žáby. Do žáby. Mě všude všichni posílají furt do toho rybníka.
Ono lepší než někam jinam. Tak já zase jdu do rybníka. Eliško, nápadníci přicházejí. Tamhle jo. Tady mají nepořádek větší. Pojďte sousedi, posaďte se u nás. Tady máte, ochutnejte naše lívance. Děkujeme, Eliško. Dobrý den. Na mlynáři jsem jako prase, podívej se na věc, jak jsem les. Se u mě na zámku nemůže vůbec stát. O, mademoiselle. Co vy tady? Jste se sem snad přišli jenom najíst. To teda ne, vůbec nevíš. To já jsem si přišel pro Elišku. Teď paně Elišce dám svůj dar. Odvezu si ji sebou na zámek a vy si ty lívance můžete sežrat sami, obludy jedny. No počkej. Tohle dárek pro Elišku. To je teda chabý dárek pro Elišku. Krásný dárek pro Elišku. Eliško, já mám pro tebe lepší dárek. Pojď. Tak na to prcká muž. Počkej, jak to bylo. Nekoukejme tam. Čaruj. Abr, fabr, do mene. A nic. Samý kouzla. Tu počkej, ty chobot. Abr, fabr, do mene. Do. Jo, je to... Eliško, to je pro tebe. Eliško, víš, to máš na hlavu, Eliško. To máš ode mě, to jsem čaroval, víš. A jakým dárkem se pochlubíš ty, Hastromane? Co já jsem ti To teprve uvidíte, ten nejkrásnější a nejvzácnější dárek. Jo. Oj, to smrdí rybinou. A víš, Jenom šupinu přines. ale ty seš lakomej. Kdyby donesla aspoň celou štiku, viď, Eliško, my jsme si ji udělali na másle, když se teď budeme brát. To není leda jaká šupina, to je štíčí, úplňková. Kdo ji za úplňku do vody hodí, může se rozeběhnout pohádně kam se mu zachce. Třeba až ke mně, On ji Liško. chce utopit. To určitě vlákají do rybníka a pak ji tam pěkně utopí. Přinesli jste mi krásné dary. No, veď Jeden máš. krásnější než druhý. Ale který si mám vybrat? Když sáhnu po jednom, ublížím tím ostatním. To nevadí. Nemůžu se rozhodnout. Mlynáři, rozhodni sám. Dá si svý mlynářský slovo, tak To platí, lináři. Dá se svým nářský slovo, který platí, ale Eliška si ještě sama může vybrat do úplňku svýho ženicha. Víš, Eliško? Tak Podívej abych se se na roztěže třeba. nejedla. Dávám ještě jeden úkol. Ten, kdo mi z vás zaspívá tu nejhezčí písničku, tomu se stanu ženou. Já nemám hlas. Já jsem úplně ztratil první hlas. já. Co se ty? Kuva. Na místa. Hrnky s bubličkama, možná s dušičkama, co si řekneš sama, všechno ti chci dát. Moci žáby raci, přijdou na traktaci, budou s náma o veselce v kole tancovat. Víš, co já mám dobrých známostí, víš, můžeš žít ve vodním království. Kde mám žáby, čerte? Hůza a děs. Teď já, paně Elišce, předvedu svoji píseň. Když má začít den, začnu libě zpívat. Libě zní okna má nebeská. Kdo má hudbu rád, zvolá vivat. Nevěsta nadšeně zatleská. K lásce jistě patří píseň něžná. Do bitvy jdu s trumpetou, až se s mojí manšér stane kněžna. Bude z nás tamto dueto. Kdo nezná lásku a umění, ať
to má mademoiselle ocení, se na s ním ožením sám. Cože? Co jsi to řekl? Cože to? Já se ožením sám. Sadni se, Eliško, Lucifer jeden, zatracený. se mnou, Eliško, se mnou jak... Za mě se, panenko, vdej! Já nebudu lakomej! Stříbrná zlaťáku plnou káč, po svatbě ti můžu dát. Stříbrná zlaťáku plnou káč, po svatbě ti můžu dát. Já jsem víc než Lucifer, vocas mám, tak si to vdej. Do rána můžem karty hrát a pod peklem pokládat. Moje bylo, moje písnička, Dolívá pěknej mlejn, dobře to v tomhle mlejně znám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledá. Jindřichu, našel jsi svou princeznu. Našel, Eliško, našel jsem ji tady, ve mlejně. Eliško, tebe chci za ženu. Vždyť jsem šel do světa jen kvůli tobě. Ale vždyť já nejsem princezna. Ale jsi moje princezna, tady ze mlejna. Už dávno vím, že šťastný můžu být jedině s tebou. To ne, Nepřežiju koukat. Jindřich, Elišce nepřines žádný dárek. Ale dál, že děti. Udělej něco. Nedal jí A to je dárek. ten dárek ze všech nejkrásnější. Eliško, srdce. Mlynáři, řekni něco. Eliško. Tatínku, Jindřicha jsem si vybrala. A dobře si Zolka vybrala. Jo, děti. Je to študovaný kluk. Dobrý zeťák. To bude dobrý mlynář. Možná i roztočím to vaše kolo konečně. A víš, že jo. Zatřený. No ale co s váma tady? Co kdybyste nám pomohli na cestu? Kdybychom si společně všichni zaspívali. Znáte písničku Princezna Zemlejna? Kdo ji zná? Jo, Tady vyndám kytary z kopří tak nám pomůžete No. zaspívat. a vy nám pomůžete zaspívat pěkně na cestu. Tak se připravte. Rádíme to. Znám jedno oldolí, vím já pěknej mlejn. A vedle něj rybník zákocí. Ta dívčí, co jí znám, je má bílá princezna, tu si já od patáty vyprosím. Ta dívčí, co jí znám, je má bílá princezna, tu si já od patáty vyprosím. Vím jeden bílej mlejn, zámek náš mlejn. Dobře to v tomhle mlejně znám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám. Hej! A šťastnou cestu, máte ode mě štěstí. Pane dost jedete, pane doktore. Pozdravit mě chtěj tady. My to jsem říkala, že takovýhle věci nemáte před doktorem. Vy jste si lidi 15 let vzala do huby. A poguláše. Jo, pogulášku, víte, že trpíte průjbava. Pane doktore, vždycky se nám pane posere. Jo, já vás tam, já vlastně. Já se mi, kdyby chcete dát napít, ale já už tolik nepiju, to já už, Na flašenku si dát musíte, pane doktore, na flašenku, nejsem to pivo, na flašenku ještě, jo. na flašenku, nesmíte. Ale paní Škopková, já jsem vaší dceři něco přines krásného. Ježíš, taková krása. Vždyť víte, pane doktore, že máme kytek plnou zahrádku. To jste si neměl škoda dělat škodu, ta naše Blaženka se na mě nezaslouží, taková krása. Ne, to není taková pravda, já kdybych vaši Blaženku za ženu získal, tak ji budu na rukou nosit. Jen neříkejte, pane doktore, taková krása. To je krásná orchie, vidíte, a nechal si pořád to pivo. Smrdíš. Pane doktore. Když šel do lesa na dříví,
Brával je sebou, protože neměl, komu by je nechal pod dohledem. Děti si brali sebou košíčky a sbírali jahody. Nebožtě byl zabraný do práce a nevšiml si, že se děti zatoulaly. Děti hledali jahody stále dál a dál, až najednou poznali, že zabloudili a tatínkovu sekeru už vůbec neslyší. Hledali cestu zpátky, ale zamotávali se hloub a hlouběji do lesa. Měli hlad. Najednou uviděli pěknou chaloupku. Ta byla celá z perníků. Bydlela v ní zlá baba s dětkem. Jeníčku, chaloupka a je celá z perníků. Počkej, Mařenko, já mám perníček a bude po hladu, najíme se. A co když na nás někdo přijde? Že nám někdo loupe perníček. To se musím jít podívat, jestli nám tady někdo neloupe perníček ze střechy. To jenom větříček si pofukuje. Tady nikdo není, bábo, to jenom větříček si pofukuje. Pojď, Mařenko, já naloupu perníček. Dětku, teď jsou tady děti. No opravdu, bábo, pojď honem, musíme je chytit. No chyť je, dětku. Už ho mám. Já taky, dětku. Co s nima uděláme? Zavřeme je do chlívka, budeme jet spát kukuřičnou kaši, až jim narostou takovýhle břicha, pak si je pěkně upeče. To je dobrý nápad, dětku, to bude masíčko dobroučký mladoučky. Tak potěníku, napereš si toho nácka. Dědy s bábou děti odvedli a krmili. Děti se kulatily. Musíme je taky trochu vyvětrat, aby nám tou chlívku nezasmrádli. No jo, dětku, podívej se, jaký mají pěkný bříška. To se jim dá perníček a oni takhle pěkně se spravějí, dětku. Já myslím, že už by mohli být, ne? Co to je? No, babo, ty jsou jak dětský brojléři. Dětský brojleři, co to je? No to jak je krmíme tou geneticky upravenou kukuřici, co nám se furt zpěta unie, víš? Jo, dětku, ale já tomu nerozumím, ale se dojdi radši pro dopatu a zvážíme je, jo. Neboj se, Mařka, za chvilku to budeš mít za sebou. Tak Jeníku, pojď, jestli máš eurováhu. Tak. Má bábo eurováhu, má. Tak je to dobrý. A Mařka? Tak No jo, ta má jateční váhu, no jateční. tak to je paráda, to bude pečínka. Do Zlatova je upečeme, do Růžovoučka, dětku, to bude Ty pečínka. budou. Hele bábo, nedělej mi chutě, já jdu radši do lesa na to dříví. Jdi, dětku, já je pěkně dám máslíčko pod ně, posolíme je. Hele, dětku, děti nám utíkají. No opravdu. No a jsou pryč. To zas to schytám. No to jo, to teda slibuješ nejdřív pečínku, že bude masíčko a zase bychom chroupali ten perníček tady. Ale nebude, bábo, neboj se. No jak to chceš, dětku, udělat? Hele, skoč pro tu racionální výživu a tady si nějaký děti vybereme, pěkně si je vykrmíme a pak si je upečem. No to je dobrý nápad, teda, to já běžím, halej, tamhle to, hele, No, to je ono. Tak dětku, máš vybráno? Hele, tadyhle je takový hezký. Tak perníček vyber, tak. Takže ten zádu by mohl být taky. Máš ještě někoho hezký? Nech, no. Já jsem někoho. Hele, ty vypadáš špatně, to bych dal. Chceš Viagru nebo extáz? Perníček nedostaneš. Perníček je tady. Extáze, to budeš tancovat celý večír. Vem si, děti vem. Já se rozdělím. Hele, Boka rozleží. mám potěž se, mám to. Nevíš, co z toho Viagru nebo extázi? To je oboje. Obojí, víš? Hele, já beru obojí a 3x denně.
Dík. Pojď to jdem. Vojtišku, půjdeme. Tam bronz, což koupáníš tady. Dávej pozor, Rasečko, pozor. To nemá pomoct, dětírek. Ne ty. Ty jsi Beruška? Já nejsem mravenec. Ty nejsi mravenec, a co seš? Beruška. Jo, Beruška, máš nějaký sklipý tykadla, ale. Co, nezmokla jsi? Tak narostly. Nezmokla jsi? Jo, trošku. Máš zmoklý krovky. No a zmaknu taky. Ahoj. Hele, kérko, no. Kubo včera vám povídá, že musíte dojít s hajným na dříví. Hajný. Teda Máme jet na dříví, do lesa našeho. Koukám, že do našeho nebudeme, že jedeme do Krkonošova. Máš pravdu. To je štreka, teda, to jsme se. Hlavně moc nešlapej, že máš ty desítky. Jsme se na člověka tam dělat. Na nějak dělat. Nehaš tím tolik. Dávej, Je to slyšet. hlavně potichu, aby nebyl nějaký ten. Se ohřeme. Tak, dost. Dost, tak to nepoznám. Máme na celou zimu. Slyším sojku, to ty. A jsme doma. už je to tady, pán. Hajnej. Já jsem vůbec něco od rána. Ale kyselo jedu. Hej, nedělej, Začínám a v sobotu s tím končím.
třeba je moc kyselý. A tak kyselý. Koláči jsou koláčoví. Ještě jste nic neudělali. Já mám chuť na maso. Hajde, klidně. Vůbec nebežkej. Cílej, co tady běhá, co tady jsem tady neviděl dlouho. Já to zkusím dát honem. Já vrátím to dřív, já maso na stole. To je špatně. Já mám chuť na maso. Jo? Nasuploval. Panči, nelekuj, šrubej, kušej, peč. Já už to dělám víc. No jo, dáme víc. Nedělečí drahá. Tak kde seš ty, Vanči? Vášo, to jste tady bylo. Na klapačáku malečky, jo? A já si tam nechůvám. Kováře, ne. Jako novej. A si bude chlapí do rokytnice. Všude kornouty, popnití zlatka. Dobrý. Tak, sypeme. Tak, neubejvá, můžeme nasypat ještě. Tak, pomozte jí s tím na záda. Kačup, no tak, dělejte, a mě pomoci taky trošku. Zapomínáte kamení. Bez snídaně. Samý kamení. Co zase ten prašivka krakonoš? Zase ten zub. Marku! Dobrý den, Miloš, pane. Konce ne, zdravíčko. Zase škodit lidé. Štěstí, že Kuba takhle to dříví vrátí. Takže budeš takhle chodit, dokud budeš lidem škodit. A tak dopadne každý, kdo bude chtět škodit dobrým lidem. Je to tak, děti? Já beru jenom jeden hoštínek, který se vysvětlá, jeden takový pěkný. Proč furt jenom 2 nebo 3? Jo, jsi tady. Díváme se, jak to zabralo.